Ahoj děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes to bude stránka nadepsaná čtyři, prázdná hvězdička a vidím, že nám zde Matýsek představuje psaní dalšího čísla. Vy víte, co to je? No samozřejmě, to je číslo dvě, čili budeme psát dvojky. Dívám se do prvního cvičení, přečteme si zadání jednoduché, to zvládneme hned společně. Napiš číslo dvě. No a Matýsku, pojďme na animaci, ty nám to tady všechno pěkně vysvětlíš. Tak, teď nám ukazuješ dvojku, no a už se těším, jak nám ukážeš, jak se píše. Ano, tak začínáme tady na začátku té hlavičky, bude to oblouk, budeme pokračovat šikmo dolů, tak to bude první tah, tam se zastavíme a rovná čára zleva doprava a tím tu dvojku zakončíme. Bezva. Takže takhle se píše dvojka, no a budeme ji procvičovat na těchto dvou řádcích. Tak, začínáme psát těsně pod druhou pomocnou linkou, hlavička se dotkne druhé pomocné linky, potom šikmo dolů, tak ještě tady se na to podíváme a po lince, po řádku, rovně dolů zle, zleva do prava, tak na řádku zleva do prava, takže ještě jednou hlavička šikmo dolů zastavit se a na řádku čárka zleva do prava, rovná, vodorovná. Tak Takhle budeme obtahovat tečkované dvojky a na dalším řádku. Budeme pokračovat nejdřív jednou tečkovanou a potom se do toho pustíme sami. Takže začneme těsně pod druhou pomocnou linkou, dotkneme se hlavičkou linky a jedeme až na linku dolů na řádek a tam vodorovná čárka. Tak podívejte se, jak nám to za chvíli takhle půjde. Dovedete si to představit? jak vám to takhle jde. No a jestli už jste netrpěliví, tak se podívejte po své tušce, jestli je ořezaná. Tak, takhle to bude vypadat. No a my se vracíme do sešitu a nejdříve nacvičíme tady na té žluté kartě tu dvojku. Takže vemete si pastelky a nejdřív tak, tam se mi to úplně nepovedlo, ale je to zkušební, takže jinou pastelkou a tady rovně. Ono je to v podstatě taková silnice s prostředkem. Vy se snažíte co nejvíce se držet toho prostředka, ale když jedete po té silnici, tak to nevadí. Takže takhle několikrát tu dvojku. Obtáhnete a můžete různými barvami. No a teď se podíváme na ten řádek. Tak, ořezaná tuška, jak sedíte, sedíte rovně, obě dvě nohy opřené o podlahu uh -huh. ruka, která nepíše pod sešitem, která píše, drží tušku ve třech prstech, jako kdyby jsme solili. Výborně. Tak a teď se do toho pustíme. Takže pod druhou pomocnou hlinkou, hlavička, šikmo dolů, tam se zastavím a rovně pořádku. No, na poprvé dobrý. A znova. Tak a tak. Pod druhou pomocnou linkou hlavička se dotkne šikmo tak, takhle dopíšu to obtahování tečkovaných dvojek. No, teď jsem přestal i mluvit, že jo, jak se soustředím. No, když se člověk soustředí, a tady jsem se nesoustředil, tak moc nemluví. Tak, druhý řádek. Obtáhnu si tu dvojku tečkovanou a teď jdu na to. Tak, pod, dotknu se šikmo dolů, zastavím se rovná čárka. Není to špatný, ještě tady začnu trošku hloub. Tak, ta, no, tahle tam je trošku, ta je veliká. Tak, negumujete, snažíte se. No, ta se mi pomodla víc. Tak, musím plynulej. To znamená o trošičku rychlejc. Jak jedu pomalu, jak se mi klepe ruka. Takhle a poslední dvojka. Jo. No, vybrali byste aspoň jednu, která je hezká. Mně se líbí tahle. Jo, takže až uděláte řádek, jeden i druhý, tak se podívejte na ten řádek a Vyberte si tu nejhezčí dvojku, kterou jste napsali.